Tomášku, neflákej to, Tomášku. Hop, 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 hop. To musí poštelovat, hop, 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 hop. Ty vole, to je dlouhotánský. Cigáro je prostě. Ty vole. A jdem, hop, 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 hop. Ty vole, už, hop, ty vole, to je dlouhý. Hop, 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 hop. Pozor. Hop, hop, hop. A pomalu. Počkej, já jsem chtěla stát. Mávni tam, pádlem. A jdem kus doleva. Doleva. Ne, my máme skupinu nahoře. Ale jo. Ne, to nebudeme natáčet. Sorry. Jo. Dobrý. Tak se půjdu chytit k ním teda. Tak jedem. Hop. Hop. Ne, jedeme se k ním chytit teda. Hop. Počkej. Jedem. Ty vole. Ne, se nechytnem. Dobrý, držím tady. Dobrý. Jo, kajakáři. A ještě dvě ty. Ještě dvě debovky, no. Jo? My jezdíme často. My jsme vodáci, takže dobrý. Ještě toho eskimáka! Jo. Eskimáka. No, hromadnýho eskimáka. Počkej. Tak, no pojď. Hezký. Tak jo, tak jedem.